Třeba zdaleko. Šubo, a mážu. A do pusinky. Počkej na to. Tak co, zkusíme papriku? Šubo. Co to je furt do pusiny? Nedá, tohle. Kutululu, pojď, takhle. Ne, zkus udělat kutululu, pojď. Tak. Pojď, pojď. Ham. Strejda tě zase sebral. On tě strejda zase sebral. Pojď. Už na to přišlo, že z tebe dělá blbce, že? Říkáš, to fakt sní. Yeah, ale... Tak,